Ty právě musíš být znalečák a ze znalečákem budeš dokládat u soudu tady toto. Jasně, že já potřebuji vytáhnout tady z toho počítače, kdy jsem mu měl vyhrožovat 3krát. SMS-ko, tady jenom jedna existuje ta SMS-ka. Mi takhle ukazoval ten, pan Hamr. Že toto přece není možný, nikdy jsem mu nechodil osobně vyhrožovat. A hlavně on vyhrožuje mě, ani nemusím něco stane. A teď furt ti nedává pokoj, nebo všechno? Jako je pokoj, ale mám přes něho problémy, rozumíš? Mě vyhrožuje brněnský soud, znojemský soud, já tomu tak říkám, jo, protože mě otravil s něčím, no. O tom to je právě. On mi vyhrožoval sám Klobás a jenom protože mi řekne, že je jeho špatná vizitka, to je nesmysl. Ty to znáš, ne, co mi psal? Že jsi psychopat, sociopat, že se nevyspím. Trvalo jim to rok a půl, než mě do těch Černovic dali. Vymysleli si takovýhle blbosti, jak mi tam dali. Že jsem mu chtěl osobně vyhrožovat. Tak jak já před tím soudcem vypadám, rozumíš? Za jedno jsme schopni takhle nevysoudili nikdy. Proč on mi rozhláší pozdě mě, že jsou buzerám s prominutím? To je normální blázen toto. Ty pak můžeš ještě. Cože? Mě teď napadá další věc. Když bys mě věděl přesně, když se to stalo, jestli to teď... Rok 2013 to je. Prej 10 let, pak to je skartované. Kdyby to nebylo promlčené, víš, že bys mohl podat žalobu k civilnímu soudu, ale to je taky špatné. Tady se s nima nedá bavit o ničem. Já jsem žádal prostě. Žalobu, víš, jako ne Jo, policii, jasný. Jo, žalobu, víš. jo. Ale já se tady k tomu nedostanu. Tak jde o to prostě, jak by ti bylo, kdyby někdo obvinil, že jsem co udělal a ty to neudělal, jo. Do dneška mám problémy. No, právě to naše právní prostředky u toho soudu, právní prostředky, to by se stalo. A teďkom ta znalkyně, ta mi tak podělala, to by ten advokát Binder znáš, ne, že má. Ona napsala, že mám zdemolovaný zuby, koho to zajímá o soudu, tím mě urazila. Jasně, ale jestli je to berná mince, jestli je to důkazní prostředek, nebo je to konstatování. Ne, tam se měl dělat psychiatrický posudek, ale já bych řešila můj vzhled, jako jo, to je jako, to se nezlob. A nebo že mám podprůměrný IQ úplně. Musíte námitky na to. Že ona napsala, dáme revizi a už to bude řešit, Tak, no. vidíš to, revize. No, revize. V tom soudnictví už Jo. se neorientuju. Jo, jasně, tam zase víc já, no, tam nějaký paragrafy a tak. Ale, takže od těchto jsem byl komisařem telefonicky vyrozuměn, uvedený jsem posud za návodem. 26. dubna bylo